Ahoj, mám za sebou první den závodu, tak pojďme se ohlédnout za tím, jaký to bylo. Začneme cestou, protože má malinký dopad. Cesta byla dlouhá, úmorná, pěkně nás dovezli, ale před 9 hodinou do vesnice Zboj. Tam se ale konalo referendum o tom, jestli premiér Fico bude brát doživotní rentu nebo ne, takže nám řekli, že referendum je cca do 10. Pak budou ještě asi 1,5 hodiny sdílet hlasy, tak jsme se přesunuli do hospody. Dal jsem si tam pivo, večeři, ale pořád bylo ještě asi 10. Jak zabít 1,5 hodiny, pivo do mě nějak moc nešlo. Tak mi napadlo, že možná nějaký digestiv by mi udělal dobře. Tak jsme si s chodcem Lukášem objednali 2 borovičky. Z vedlejšího stolu slyšíme, to je pro nás. Ale no, může být. Ale tak my si sedneme za váma. Takže jsme dali první kolo boroviček. Pivíčko začalo chutnat. Pak přišlo ještě jedno kolo. No, dopadlo to tak, že jsme se šli ubytovat do Kulturáku asi o půlnoci. Jedni z posledních, byla tam tma. Všichni už spali. A bylo to hezký. Ráno jsem se zase trošičku sežmoulaný probudil. A nachystali jsme se na cestu. Došli jsme do Nové Sedlice a tam se to začalo teprve pomalu chystat, protože bylo asi 8 ráno. Nemusí kolem vás vlastně nikdo z dalších závodníků být, tak jenom ať není nějaký problém. Radši někde opatrně. Po 3 hodinách mám za sebou přibližně 17 kilometrů a tady ten hřeben, ten mě čeká přejít a potom obcházet zítra. Po natočení tohle videa jsem zjistil, že mám ještě půlku před sebou. Na druhou stranu více jak půlka času už byla pryč, takže jsem zařadil vyšší rychlost a porušil jednu z dalších zásad, který jsem si dal. Musel jsem začít běžet. Takže od 18. po 32. kilometr to bylo bez přestávek v maximálním tempu, co jsem ze sebe vymáčkal, ale podařilo se. Přesně před 50 minutama jsem natáčel video z toho druhého hřebene a musel jsem do toho pořádně hrábnout, protože potřebuji se dostat do tamhleté vesnice. Mám to 4,5 kilometru, mám na to přesně 3/4 hodiny, než začne platit noční uzávěra. A zítra přes tamhleto sedlo. Tak, v kolik jsem měl být ve vesnici, která je tady? V 9. Kolik je? Tak tohle začalo asi 10 minut po mým příchodu. Tady jsme našli s klukama krásné místo na spaní. A